Čus, já jsem Živinejka a dneska tady mám Živinejko z Minecraftu a dneska tady máme další díl z mapy Shopping Time a dneska budeme, jak jsem vám sliboval, protože fakt se tam narvali ranec lajků a hrozně se nám to videjko líbilo, dneska si budeme teda konečně dělat svůj vlastní baráček, budeme si ho pořádně vybavovat a hlavně lidi dneska, já jsem zjistil jednu takovou superovou věc, v podstatě tady, vidíte to tam v dálce, my si můžeme koupit svýho vlastního mazlíčka, což je prostě totálně mega, fakt jako, já jsem teďko tam byl se jenom nakouknout v rychlosti a nečekali byste, že můžete mít takovýhle mazlíčky, protože tam jsou úplně totálně random customizovaný mazlíčci, že prostě tam máte úplně totálně jiný pety, než doma v Minecraftu můžete mít, což je prostě úplně luxusní, takže dneska se do toho vrhneme, koukneme se na to, jsem osobně zvědavý ty kráso, co a jak tady si všechno koupíme, jak abyste věděli, tak možná budeme sem tam nějaký věci dokonce i rabovat, ale to jako nikoho nezajímá, protože samozřejmě chce utrácet tolik těch rubínů. No a jo, jsem na to celkem zvědavý, pokud se vám bude velikou líbit, nezapomeňte hodit like, když tady bude klasicky 1000 lajků, tak to bude vážně paráda a jdeme se o to vrhnout. Začneme tím, že ještě předtím, než momentálně vlezeme tady do toho pet shopu a koupíme si z našeho vlastního prvního mazlíčka, tak chci ukázat, že mám v ruce konečně zmrzlinu. Jo, mám zmrzku, která se jmenuje vařený králík. Pecka, že budeme lízat vařenýho králíka, prostě nechápu, co to sakra jako je. Ale jo, prostě je to tak, budeme prostě mít zmrzlinu jako vařenýho králíka. Ale dobrý, pecka, ale jdeme do toho lidi, tady máme teda konečně ty customizovaný pety. Což na to, můžete tady mít Fredku, což je prostě luxusně, jak prostě kouká, ne? Můžete tady mít papouška, ten je klasický, že jo, Canary Bird. Můžete jí mít takovouhle čičinku, takovouhle kočku, která vypadá opět totálně jinak, než normální klasická kočka v Minecraftu. Takovýhle pejska, což je prej Labrador, nevím, mně teda nepřijde to jako jak Labrador Retriever, nevím. Takže je to prostě pes, normálně, ale vypadá opět totálně taky jinak, než normální klasický pes, což je super. Pak tady máte králíčky, které jsou úplně normálně klasický jako v Minecraftu, úplně totálně klasický, můžete jí mít takovýhle gvinejské prase, což je evidentně asi morče, já se v tom nevyznám, hej, já jsem nikdy nic takového neměl, ale myslím si, že to bude asi morče, napište mi do komentářů, hej, protože já fakt vůbec nevím totálně. Pak tady mám dalšího teda králíka, co je sakra tohleto? Králíka králík? Já si jsem měl legraci, protože tady jsou dva králíci, hej, what? A pak tady máte samozřejmě ještě ježka, což je úplně totálně luxusní, kdo by sakra nechtěl ježka? Já bych ho chtěl sakra. Takže koho si koupíme ty kráso? Fredku? Nebo kočičku? No toho psa? Ten pes vypadá super, je fakt, aby se přiznal. Kolik stojí pes schválně? 20 těch smaragdů. A ukrát ho nemůžu, což je teda pěkně na prd. Ale tak dobře, no tak investujeme teda do psa, koupím si psa. A budeme mít prostě psa. Takže, OK. Schválně, vejce s vlkem. Mamo! Budu chodit za mnou? Proč za mnou nechodí? Hej! Hej, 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 počkej, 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 on za mnou nechodí! To je moc dobrý, počkej, můžu... Já budu muset koupit syrové... syrové skopové musím koupit. Asi abych ho nakrmil, nebo já nevím. To je fakt divný, počkej, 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 kde seš, tady seš! Ha! Vypadá úplně jinak teďko! Bude mě následovat? Yes! Už mě následuje a vypadá fakt úplně jinak zase, má jinou barvu. Oh, tak jo, máme novýho pejska, lidi, máme normálně našeho pejska, který prostě za náma bude chodit, takže vážně paráda. Flower shop, teď můžeme koupit kytičky, no to kašlem, hej. No a teďko se teda dáme do toho, že bychom teda konečně si šli udělat nějaký teda ten náš barák, protože, jak jsem vám teda slibuval na začátku, dneska budeme si dělat nějaký ten svůj baráček. Jenže, jaký si vyberem? Protože tady je opravdu těch baráků na výběr, jako který si můžete prostě nějak jakoby customizovat, nebo že si je můžete vybavit jak chcete, je jich tady opravdu hodně, takže opravdu je teď jenom na nás, jaký si vyberem. Takže máme tady na výběr tenhle ten černej, vezeme rychle dovnitř, protože mě se osobně docela líbí, abych se přiznal, můžeme si ho fakt customizovat jak chcem, vypadá docela zajímavě. Koukneme se ještě nahoru, není zase tak velký, což je celkem taky paráda, postel tady sice už teda máme, ale nevadí. A no hej, mi se celkem líbí, abych se přiznal. Já jsem se teda na ty baráky jako nekoukal nějak jako by dopodrobně, že jsem se jako nekoukal. Hej, já se tam teda zmrzku vařenýho králíka, paráda. Takže já osobně nevím, jako jaký baráky přesně tady budou. Vím, že tady je ten barák, který si teda můžeme taky customizovat, to je ten, co jsme dostali na začátek.
Takže jo, ten si v podstatě můžeme možná customizovat, jakože by byl měl, že by měl být teda náš, ale kašli na to, já si vyberu nějaký jiný, hej. Můžu se ještě třeba pát i na tenhle ten, hej. To vypadá taky špatně, ale jsou hrozně obří baráky, hej. Já si vezmu ten černý, co jsme tam viděli na začátek, protože ten se mi docela líbí, abych se přiznal. Já i sám jako mám prostě vztah k tý černý, jako černý bavě, že by se hrozně líbí černý takový tam baráky. Takže jo, proč ne? Vezmu si tam ten. A teďko si teda musíme někde nabrat nějaký věci, kterým asi my to teda nějak pořádně vybavíme. Koukám, že tady teda koukám, taky mají teda zmrzky. Zmrzku si kupovat nebudem. Musíme najít nějaký pořádný teda shop, kterým, ve kterém si teda můžeme jakoby nějak to začít vybavovat. Tady vezmu si králičí guláš, který jsem si tam nahoře kupoval zase. Takže paráda. Tady to ne, tady to nemůžeme vybavovat. Tady máme další mining shop, tady jsem to minule vybral, vybrakoval jsem to tady všechno, ty kráso. No nevadí. Bathroom, tady bychom možná, ne, počkej, tady vlastně ne, tady si nemůžeme ještě momentálně vybavovat. Tady máme gauč a všechno možný, takže OK. Co bychom si teda mohli tady třeba sebrat? Já bych si třeba vzal ten gauč. Wow, tak to je pecka, že můžete takhle sedět. Wow, lidi, ten beru. Můžu nějak se, počkej. Nemůžu ho, sakra. Nemůžu to rabovat, sakra. 32 smaragdů, děláš si legraci. No tak paráda no, tak jsme teda museli teda investovat docela dost. Koupil jsem si teda gauč. Wow, ale to se mi taky líbí, toto světlo. A ta komoda. Tady to světýlko. Jaj, to vypadá všechno hezky. Bože můj, ach jo, tak mě, tak na tohoto teda asi moc koukat nebudem. Hele, jdeme se kouknout dál, tady máme teda nějaký věci teda na plavání, nebo takhle, mám tu matračku. Ten balónek, jasně. Tohoto si myslím, že jako asi do baráku se moc jako nehodí, takže to asi kupovat nebudem. Tady bychom si možná mohli koupit mikrovlnku, hej. To bychom možná mohli. Můžu to sebrat? Nemůžu to sebrat, sakra. Mikrovlnku si koupíme určitě. Tady potom máme nějaký pece a podobně, tak dobře. Mikrovlnku tu teda určitě beru, takže vlezeme sem, ok, vejce s ohnivcem. Sakra, co je ohnivec? Vůbec nevím. Tak, mám mikrovlnku, paráda. Do kuchyně, jak vyšitá. Tak, tady teda nemůžeme nic, to jsem tady asi možná minule vybrakoval, sám ani nevím. Co máme tady? Záchody, yes! To potřebujeme a umyvadlo. Potřebuji to někam házet, že jo? Počkej, tak jaký si vezmeme záchod? Vezmu asi tady s vodou, bez vody. Já si vezmu asi tenhle ten základní, takže koupíme si tenhle ten za 12, to by celkem mohla být celkem paráda. Tak jo, to máme. A možná bychom si teda měli koupit teda ještě umyvadlo, takže to si koupíme. Koupíme si jaký, hej, asi to, wow, 3D. To vypadá zajímavě. To se mi celkem líbí, takže to si možná tady někde nakastomizujeme. Tak ne, počkej, násypka. Hej, počkej, takže 4 tam dáme. Tak, mám i umyvadlo, paráda. Chtěl bych ještě koupelnu, hej, tady třeba někde, nebo koupelna. Vanu třeba, kdyby tady byla vana, nebo bych si tam prostě šoupnul a třeba mohl bych si udělat fotku ve vaně, že jo. Počkej, tady jsou vlastně, že jo, ty televize a všechno, ty notebooky, ty kráso. Wow, tak to bereme všechno, počkej, takže hele, shopkeeper vejce s hladovou zombie, to je teda Nintendo Switch, to si teda zatím kupovat nebudem. Tady máme teda mikrovlnku, tu už máme. To je monitor, pokud se nemýlím, no možná to byl monitor, ne, to byla televize, takže koupíme si televizi, tu určitě potřebujeme. Za 40! Vážně, to si děláš srandu, ne? A tak ok, no prostě potřebujeme ji, hej, prostě na čem budeme koukat, hej. Mám si koupit teda Nintendo Switch. No, nebo noťas si asi, nebo... Ty kráso, to je tak drahý boha. Hele, tak já si koupím Switche, jo, já si koupím Switch, protože Switch mám i doma. A hraju na něm, že jo, takže Switch ten já prostě beru, hej, paráda. Tak jo, tohle bychom měli, teď máme podle mě pračka. Kolik stojí pračka, možná bychom si možná mohli, jo, možná bychom si mohli koupit i pračku. Kolik stojí pračka? Podavač, 24, tak zatím ji kupovat nebudem, jdeme se ještě kouknout jakoby někam vedle, tady mám nějaké oblečení, to si zatím kupovat nemusím, to je celkem jako takový k ničemu. Co máme tady? Obrazy, wow, dobrý scenérie, ty kráso, wow, tohoto by se mi třeba líbilo, kdybych měl za sebou, kolik to stojí schválně, obraz, za 4, no tak jo, tak berem,
Jeden si koupím, třeba si to tam potom nějak budu moc customizovat. OK, co máme tady? Tady máme teda postele. A jinak různý další, jakoby i osvětlení, tady máme paladu dokonce, ty kráso, zajímavý. A kam to můžeme dát? Bílou postel, tak si můžeme, aha, to jsou jenom postele takhle. Já tam už postel mám, takže já jsem si prostě vybral barák z postelí, takže nepotřebujem nic. Tak, a co máme tady? Tady máme nějaký teda čestky, které teda vypadají zajímavě. Tak já se truhla s Andrew a vypadá peckově. A tohle si kupovat asi nepotřebujem. Myslím si, že úplně totální zbytečnosti, co se týče jako designu a podobně. A no, mě se to nějak extra nelíbí. Koukám, že tady to evidentně asi končí. Tady mám ještě nějaký teda headshop a takhle. A v tom případě já si jdu koupit teda tu pračku. A koukneme se teda ještě po nějakých jiných shopech, protože já jsem tady teda viděl ještě nějaký shopy kolem jakoby venku. Já bych si mohl teda vzít ten králičí guláš nebo kafíčko prostě, budu tady kafíčkovat jako gamer. No a jo, půjdeme teda asi momentálně ven, půjdeme teda si vybrat teda nějaký další věci, jaká teda musím momentálně najít, kde to sakra jako je východ, jo, protože to teda vůbec jako žádný nevidím. Jo, tamhle východ, jsem už nějaký mimo, hej. No, možná jsem taky tady mohl jezdit i autem, jo, po tom městě a vybírat si nějaký věci, ale to bych nebyl já, že bych tento auto jako ztratil, no. Nevím, kam jsem ho zase zastrčil, nevadí. OK, takže jdeme teda hledat další věci. Tady myslím, že byly teda nějaký ty shopy, pokud se nemýlím, tady takhle tohoto cestou. Takže doufám, že tady teda ještě něco nalezneme, ještě si koupíme nějakou věc. Při nejhorším můžeme si koupit ještě loď, hej, takže to by taky mohla být jako sranda. Tady jim tak jezdit prostě s lodí, že jo. OK, tady máme teda, koukám ten pet shop, takže tady někde budou nějaký ty další shopy, podle mě. Co jsme tady takhle jen tak jako viděli. Tam máme, že jo, tohleto, jo, tady máme ten shop, že jo, další. Počkej, tady mám prachy, to jednou vezmu. A co mi nabízíte tady? Jo, to, aha, to jsou takovýhle zelený věci jenom. Jaj, tak to je teda pěkně naprtě, já jsem myslel, že tady ještě nějaký shopy ty kráso budou. A jako vy mi říkáte, že nejsou, jo? To je pěkně naprt, takže jdeme si koupit loď, lidi. Prostě, vystačili nám peníze, já jsem předpokládal, že budu utrácet daleko víc, takže jo. Já jsem spokojený, protože si jdeme koupit teda, tady si dám psí žrádlo, protože je suprový. Dávám mi to po jednom HPčku, ty kráso, chudák pes, nebude mít žrádlo. Bože, no a prostě jdeme si koupit teda loď, takže na to jsem hodně zvědavý, jak ta loď bude vypadat, protože to je pecka, hej. Takže čauko kamaráde, jako se máš, dej mi to teda za 64 smaragdů, díky moc a jdeme si koupit tady tohleto, okej. Okay. Kde si to akorát můžu koupit, hej? Purchase boat, a! What? Je to tady! OK, počkej. What? OK, lidi, máme svoji loď. Máme Je to tady. Mám svoji loď, ty kráso! Wow! Taká pecka, jako neříkejte sakra, že ne? A ten pejsek tady za náma. Hej, to je dobrý, to je fakt pecka. Doufám, jako zírám, jak to udělají, to teda fakt nevím, ale je to fakt dobrý. Tohle se mi vážně líbí. No a já už to nebudu zdržovat lidi. Jdeme si teď momentálně teda vykustomizovat ten náš baráček. Hlavně jsem zvědavý, kam teda ty všechny věci dáme, protože on byl celkem jako malej na tyhle ty věci. Nevím třeba, jestli tam vůbec máme třeba místnost právě na ty, na tu koupelnu a podobně, jo. To se spíš myslím, že tam jakoby ani nebylo. Takže to by mě celkem zajímalo, kam teda ty věci potom teda nějak dáme, to teda doufám, že to se nám tam jako nějak podaří dát. Přemýšlím o tím, jestli si nemám koupit ty kráso tady podělaný kolo, protože možná, jo, mám pěkné prachy, tak si koupíme kolo. Jaký si koupíme? Můžeme si koupit dokonce i motorku, ty kráso, ale ne, já chci kolo. Čauko, díky za kolo a yes, jedem, hej! Mám své vlastní kolo, hej, nice, hej, to je topka, to je fakt topka, mně se to hrozně líbí na těch, na těch Windows 10 edici, že prostě tady máte takovýhle věci. Dobrý, jsme doma, takže jdeme momentálně teda customizovat si tady náš krásný barák. Tady si hodíme teda mikrovlnku, protože prostě můžeme tady mít. Gaučík, kam si hodíme gauč, ten si myslím, že bychom si možná mohli dát tady někam nahoru. Já jsem to fakt malý, hej. Je, ne, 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 ne,
Dobrý, gauč, dobrý, máme ho zpátky, paráda. Hele, gauč si hodíme asi někam sem, takže jako takhle tady venku, jakoby na balkonu v uvozovkách, budeme mít tady gauč, takže tady potom můžeme takhle krásně sedět a prostě chillovat si, pohoda, chápete to? Prostě normálka. OK, kam dáme pračku? Pračka se většinou dává, když je malý barák, tak se to dává i do kuchyně, takže tady tohoto asi zničíme. A dáme si sem pračku. Budu mít takhle prostě tady pračku. Hol, co se dá dělat, hej. OK, a kam ale dáme obraz? Protože to je teda trošičku záhada, když to tady mám takhle malý. Yes! Nádhera! Tohle to jsem přesně chtěl. Tohle je prostě luxus. Nice! No a kam dáme televizi? To počkej, tak jakož mám gauč tady a budu chtít prostě si chillovat, tak prostě dáme si tady televizi. Počkej, tak to si ale otočíme. Musím jen nějak pořádně otočit. Tak ještě, tak, takhle. Otoč se. Ten pes na mě kouká, prostě co dělá ten cápek. No, dobrý, televize otočená, pecka. A dáme si vedle toho Nintendo Switch. Paráda. Já jsem spokojený, hej. Počkej, co tady teda ještě ten záchod s tím umyvadlem. To je to, jak jsem říkal, že bude trošičku asi problém. Kam dáme záchod s umyvadlem? Do háje. Hele, tak to uděláme jednoduše. Když prostě přijde někdo a bude rychle potřebovat na záchod, tak si zajde sem. Ale ne, já jsem to dal blbě, hej. Já jsem to dal takhle, takže já to musím nějak otočit. Takhle. Prostě když někdo přijde, rychle, prostě potřebuju, já to nestíhám. Tak, a jede. Prostě lidi, tohle je asi to nejhorší místo, kam jsem si mohl dávat věci, protože tohle je fakt neskutečný. OK, a tady to umyvadla, co mám, tak to v podstatě můžeme brát i jako dřez, takže já bych to mohl dát třeba sem. Místo tady toho, takže šup, a máme tady umyvadlo s dřezem. Hele, vymyslel jsem to nádherně, si myslím. Sice jsme si teda nějak extra nevykustomizovali teda náš barák, ale koupili jsme si aspoň teda nějaký věci, které se nám se teda jakž takž vejdou. Bohužel teda, jakž takž, jak říkám. Ale lidi, já myslím, že pro tohoto videjko by to krásně stačilo. Já a můj pejsek, který je tady za mnou momentálně, se s váma loučíme a doufám, že se vám videjko líbilo. My uvidíme se někdy příště a zatím se mějte. Tak jo, čus!